Co je rodinná karma? Rodinná karma je karmou vaší rodové pokrevní linie od vašich rodičů až k vám. Dejme tomu, že váš otec byl nejvíce duchovně rozvinut ve své rodině a měl 5 sourozenců. V karmické rodinné linii by byl nositelem energetických bloků. Toto břemeno si nese od svého narození a nezbaví-li se ho, bude ho nést celý svůj život. Jedná se o předávání energie buď fyzickými a verbálními prostředky, nebo zcela energetickými a podvědomými. Může mít vliv na způsob, jakým na nevědomé úrovni jednáte se svou rodinou. Pokud se považujete za citlivé a narodili jste se 2 spirituálně zatíženým rodičům, může se zdát, že nesete dvojnásobný náklad. Mnozí z nás přirozeně nevycházejí se svými rodiči a to má někdy souvislost s energetickými pouty z minulých životů. Všechno je v podstatě energie a tak naše vědomí existuje mimo fyziční a našeho chápání lineárního času. Před touto inkarnací jsme už život zažili. Mnozí lidé ve vaší rodině jsou vědomím, které jste znali před tímto životem a rozhodli se přijít na zemi spolu. V závislosti na vaší minulé cestě jste si pro vyvážení vaší karmy mohli vybrat intenzivnější život. Kdo vlastně jsme? Jsme vědomí zdroje, projektujícího se do trojrozměrna pro lepší pochopení sebe sama. Z tohoto pohledu neexistuje žádné dobré ani špatné. Existuje pouze je. A tak se mnozí rozhodují zažít život jako vrah a ze zabití zase získat více pochopení z obou úhlů pohledu a lépe porozumět povaze reality. Se svojí matkou jste možná měli v minulosti kopící se karmické zkušenosti, počínaje vzájemným ubližováním si, až po odmítání naučit se lekci. Všechno vyžaduje rovnováhu a tak, pokud jste ve svém minulém životě způsobili hodně zkází, můžete být během tohoto života na jejím druhém konci. Rodinné modely se předávají od předků prastarým rodičům, prarodičům, rodičům až k vám. Tématem vaší babičky například bylo, že byla příliš mírná. Vždy se starala o jiné a nechala se všemi využívat. Tématem dědečka mohl být alkoholismus a kouření. Téma vaší matky se pak přenáší do energie sebeobětování. Může to vypadat jako nesoustředěnost, nedostatek lásky k sobě či jejím dětem. Tyto tradice jsou předávány přesně stejným způsobem jako utlačování, klamná přesvědčení a hierarchie. Uchovává to systém a udržuje kolektivní vědomí na nižší, husté úrovni. Vy, jako dítě svých rodičů, máte DNA karmu toho, co vám bylo předáno. Může být neuvěřitelně mírná nebo extrémně vybičovaná. U každého z nás je velmi specifická. Znaky toho, že jste nositelem rodinné karmy. Za prvé jste ze svých rodičů a sourozenců tou duchovně nejrozvinutější a nejvědomější osobou. Za druhé, vždy jste se cítili jiní než vaše rodina,
pociťovali jste silný odstup od toho, kdo jsou a jak se chovají. Za třetí, někdy nevysvětlitelně onemocníte a máte pocit, že na svých bedrech nesete tíhu celého světa. Za čtvrté, najednou jste se zamotali do bizárních rodinných záležitostí. A za páté, uvědomujete si rodinné modely u svých rodičů a předků a ve skutečnosti je chápete natolik, abyste to změnili. Jak tedy přetnete všechna ta energetická pouta? Lidé možná nesouzvučí s tou vaší částí, která je jiná a v rozporu s jejich pohledem na život. Vymanění se z pout rodičovské energie znamená především uvolnit tu energii z vaší vlastní mysli a emocí. Je o pohledu do vašeho nitra a zjištění, do jaké míry žijete podle souboru iluzí vašich rodičů, podle jejich pokynů a zákazů, založených na strachu a posuzování. Když máte v tomto jasno a jste schopni se toho vzdát, budete jim moci odpustit a opravdu odejít z rodičovského domu. Stane se tak až tehdy, když přetnete pouta na vnitřní úrovni a převezmete zodpovědnost za svůj vlastní život. Řeknete jasné ne obavám a iluzím vašich rodičů, ale zároveň pochopíte, že vaši rodiče nejsou jedno s jejich obavami a iluzemi. Jsou i cestovatelé vesmírem, snažícími se jednoduše splnit poslání své duše. Když toto pocítíte, dokážete cítit jejich nevinnost a dokážete odpustit. Dělali to nejlepší, co věděli, aby vás milovali, způsobem, jakým věděli. Pokud ve svém srdci cítíte, že dělali to nejlepší, co věděli, ačkoliv se to nejlépe zdá fádní, tak učinili, co se dalo. V jistém smyslu jste byli obětí svých rodičů. Během vašeho dětství mohli vaši rodiče představovat na egu založené vědomí. Vy jste dočasně a částečně žili podle jejich iluzí. Svým způsobem jste jako jejich dítě neměli na výběr. Překročit však svůj pocit, že jste zde obětí, je jeden z nejmocnějších pokroků, který můžete ve svém životě dosáhnout. Jak můžete změnit rodinné modely? Abyste se dostali k jádru opakovaně se objevujících problémů ve vašem životě, je zapotřebí hluboký pohled do svého nitra a někdy meditace. Ty problémy jsou důsledky modelů chování, které, když je jednou plně pochopíte, můžete začít měnit. Vyžaduje to čas a vše začíná rozhodnutím. Chci být svým vlastním pánem své energie, své duše, nositelem své vlastní karmy. Jsem sám svým nositelem. Jste naplnění energií. Jeden z prvních kroků je prostě věřit, že jste. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.